Jedna od djelatnosti na koju je češka manjina ponosna je radioamaterizam. Radioamateri imaju i svoj klub Jan Hus, koji je osnovan u Daruvaru 1971. Prvobitno je bio jedna od sekcija radiokluba Daruvar pri Češkoj osnovnoj školi, a nakon osamostaljenja nazvan je prema velikom češkom prosvjetitelju i reformatoru Janu Husu. U povodu 40. obljetnice kluba članovi su priredili izložbu radioamaterske opreme. Alenka Lalić. Do aktivit radioklubu Jan Hus se v současnosti zapojuje kolem stovky technických nadšenců z celého Daruvarska a je pátým nejpočetnějším radioklubem v Chorvatsku. 40. narozeniny se museli pořádně oslavit a pro radioamatéry to znamenalo dát dohromady sbírku vysílaček všeho druhu. Cíl ove izložby između ostalog je bio da privučemo mlade ljude koji su danas zaokupljeni internetom, mobitelima, a klasična telekomunikacija je očito malo kod njih zapuštena. Zbog toga smo to organizirali, proveli smo mnogo djece da to vide. Výstavu vysílaček přišlo zhlédnout na 500 žáků z daruvarských základních a středních škol. Pro ně se připravuje i řada kurzů. S obzirom da je danas djecu teško privući radio klubove, činimo to putem školskih programa, raznim prezentacijama, a organiziramo tečaje prema interesu djece. Djeca koja dolaze su vrlo velikih dobnih razlika, pa prema njihovim interesima organiziramo klasičan radio tečaj telekomunikacija ili druga aktivnost koja je vezana i za sportsku djelatnost, a to je lov na lisicu, koji zahtjeva i malo sportskih vještina i tehničkih znanja. Všeobecná výzva výzva všem českým stanicím, tady 9 Adam 1 Cyril Cyril Ypsilon, stanice z Chorvatska, volá výzvu všem pásmě 80 metrů. Během domovinské války většina radioamatérů působila v chorvatském vojsku jako spojaři. Pomáhali také navazovat spojení, aby se slyšeli rodiče se svými dětmi. 1500 dětí ze severozápadního Chorvatska tenkrát bylo odsunuto do Česka a telefonické linky nefungovaly. Měli jsme předem domluvený při odjezdu kmitočty, měli jsme domluvený přesný čas, kdy se budeme slyšet, takže když to jedno spojení začalo, tak to fungovalo, fungovalo to bezvadně. Radioamatérský provoz musí mít i dobrou techniku. Tedy nemáme nějaký problémy. My, když něco nefunguje, tak si to sami spravíme, snajdeme se. My jsme tak na to ozbrojeni, že to v podstatě spojení kterýkoliv čase nebo bylo jakých podmínkách, spojení nám musí fungovat. Proto jsme radioamatéři. Členové klubu se každoročně zúčastní kolem 20 mezinárodních závodů, na kterých získávají nejvyšší ocenění. Poháry nemohou už ani spočítat.